jak jsme dolezli do Berlína a pamatuju, že tam se Bobrý vlastně zjistil, že Oliver je Brit, protože jsem mu volal na tom místě. No a teď prostě po telefonu, já nesnáším mluvit po telefonu obecně, ještě v angličtině. K jsem mu zavolal a ne, ten britský přízvuk tam mě. Hi guys, I'm here. A v tom Berlíně mají speciální prostory pro ty songwritery. Že to je třeba, nevím, jedna budova, tam je 10 malinkých studiek, ale lidi z celého světa se tam sjíždí, tady asi hlavně z Evropy. A je tam kuchyňka, že jo, prostě restaura, kde se ty lidi potkávají. Tak to bylo taky první, že jsme se to tam tak jak koukli, jak to vůbec jako vypadá. A teď jsme sedli, že do toho studia, on sednul počítači, měl tam tu otáčecí, že jde otečo se krám a teď se podívala. Tak co, a teď my jsme, a v tu chvíli říkám, jo. První věte, co jsem říkal, my English is very bad, he is the main speaker, něco takovýho. Jako to, sorry, my vůbec nevíme, jako, jak to funguje, to my jsme to nikdy nedělali. A on, buďte úplně v klidu, jako, že to, prostě ono to nám vyplne. Jako. A jednou za hodinku člověk zjistil, že už něco má, že má motivek, sloku, já už nevím, jak to bylo tehdy, první písničky. Že už tam není takový to pohodně, to nic nemáme prostě, a trapas prostě, co teď, jako. Tak jsme se hned mluvili na dalším termínu. To bylo vlastně za 14 dní, že jo? No. To vy jste se tam s Oliverem kecali, já jsem si tam hrál na kytaru. A ty jsi hrál tu smyčku, která ve výsledku pak byla v demáči v Paravanech, jo. Jako sloka. I see you hold me in the sky, falls into the light, hold me in the forest through the night. Tak se to natočilo, já jsem to jako rychle nějak naspíval. A vlastně jsme měli, že jo, celou sloku. Mám pocit, že jsme měli tu melodiku, to jsme měli dřív, než byla harmonie, než byly ty akordy. A ještě to nebylo ono. Na jiný akord by to víc seplo. A tehdy jsme říkali, ještě než ještě jsme, to by mohlo být dobrý duet, ne? Jakože. Já říkám, to je jako, že, jak to mělo tu náladu, ta písnička, tak Oliver, no, moje přítelkyně zpívá, ne, tak to jí zavolí, ne, co přijede a zpívá to prostě něco. Ne, no, vidíš to, já jsem to zapomněl, to je pravda. Uvidíme, no. Až to doděláme, že uvidíme, jak to, že když to zavolím, že by mohlo. Ale to jsme měli jenom sloku a před refrén, měli jsme refrén, že? A s tím jsme se pak trápili ještě nějakou dobu a vlastně jsme furt na to nemohli přijít. Jsme šli na oběd a vrátili jsme se z oběda. Tak pustili jsme si, co máme, že jo? Pustili jsme si, co máme naspívanou tu sloku před refrén a pak začal, co jsme měli jako jen natočit nějaký pracovníky tady na ten refrén, že jo? A jak mi to přišlo, tak najednou jsem dostal nápad na ten rytmus. A začal jsem tam něco jako to a ty pe, to je dobrý. Tak jsme to rychle natočili. Falling over, say to be coming over. Falling over, say to be holding over. Say enough to hate. A my jsme neměli ještě ten bridge finální hotový. Já mám pocit, že on chtěl použít nějakou melodiku, co jsme už měli, že podle mě tam před referent, že ho tam jenom skopíruje. A vím, že jsem pak začal hrát nějaký kolečka jenom, jako na kytaru. No. A ty jsi tam, a to bylo hned, to bylo strašně rychlý. A já tady. No, no, tak to zpívá jednou. To zaspívá jednou. No, to bylo to. A bylo to. Hotovo.